Na koupališti v Duchcově proběhla v úterý 24. června legrační úklidová show s Václavem Upírem Krejčím. Dlouho připravovaná akce měla návštěvníkům především připomenout, jak správně třídit odpad. O bohatý doprovodný program se postaral nejen známý český herec, komik a spisovatel Václav Upír Krejčí, ale také zdejší dům dětí a mládeže Sluníčko. Pro malé návštěvníky byly připraveny výtvarné dílny a řada kvízů a soutěží o ceny. Přítomní se také pokusili vytvořit nový český rekord. Ten rekord spočívá ve sběru novin, je to teda recyklační rekord a mělo by se tady během 2 hodin sejít nejvíc recyklovatelných novin. Hromady shromážděných novin takřka okamžitě našly nové využití, které nadchlo zejména zvídavé děti. Pořadatelé vymysleli takovou třešničku na dortu a tou je vlastně vytvoření labyrintu z novin s využitím dětí a ten labyrint má vlastně stylizovat takové labyrint recyklace a v podstatě pořadatelé tady budou provádět děti labyrintem recyklace tak, aby nezabloudili. Hlavní protagonista veselého odpoledne Václav Upír Krejčí přinesl dětem, ale i dospělým odpovědi na nejzáludnější otázky, které je během recyklování mohou napadnout. Tady budeme dělat takovou soutěž vyřazovací, co se všechno kam dává a lidi jsou překvapení, že třeba, to můžu prozradit, protože teď mě neslyší, že když je otázka, dává se zrcadlo mezi, do kontejneru mezi sklo, ano nebo ne? Nedává, protože je tam kov, že jo. A kam se dává plína, použitá samozřejmě, kdyby nebyla použitá, tak se dává určitě do papíru, ale jinak se nedává do papíru, dává se normálně do popelnice. A spousta takových věcí a to je potřeba, aby ty hlavně dospělí tohle to všechno věděli, protože ty děti, ty už to ví, ty ví víc než my a je potřeba, aby ty děti nás trošku vedly, protože ne, že my vychováváme děti, ale postupně se to průběžně obrací, že spíš ty děti nám říkají, táto nejezdí rychle, táto nejsi připoutaný, táto nehádej se a dívej se na, před sebe. Já ještě nejsem připoutaná, v sedačce bezpečnosti tati nestartuji ještě. Tak je to tak, jako, že ty děti zaplať pámu nás trošku strhávají z toho bláznivého světa, který my máme. Všech urychlených SMSek a mobilů, já nevím čeho všeho a všude někam spěcháme a oni nás trošku berou na tu zem a chtějí ten život nějakým způsobem žít. Město Duchcov se snaží občany k recyklování přimět všemi možnými způsoby. Pokud se totiž lidé naučí naplno využívat barevné kontejnery, jejich peněženkám se výrazně uleví. Vzhledem k tomu, že třídíme a snažíme se třídit, děláme proto na městě všechno, snažíme se dělat takzvaná třídící hnízda, kde máme rozdělený odpad na odpad papír, sklo, PET lahve, máme tam i elektroodpady. No a tím se snažíme vlastně ty občany naučit ten odpad třídit a ve chvíli, kdy se to ty občany naučí, tak nehrozí to, že by se dále zvyšovaly ceny odpadu. Ekologickou akci na Duchcovském koupališti uspořádali technické služby ve spolupráci s městem Duchcov a zdejším domem dětí a mládeže. Zábavné odpoledne sklidilo velký ohlas, nadšení byly zejména ti nejmenší návštěvníci. Mně se tady asi nejvíc líbila soutěž vyrábění těch trpaslíků. Protože je to prostě zábava, jako, to se nedá nic víc říct. Mně se tady nejvíc líbilo, že jak jsme tady vyráběli třeba korálky z toho z plastu a takový. Dneska to tady bylo perfektní, hlavně to úvodní vystoupení těch mažoretek, to byla nádhera. Mně se nejvíc líbilo, jak jsme byli na dílnách a vyráběli jsme si různé věci.